A docela už je to i poměrně kvalitně. Já si studám chvíle. Já pak půjdu možná o to počítače, bych to... Tak milí přátelé, nyní mi dovolte, abych představila tady u nás velkou radostí jednu z mimořádných vědkyň. A výjimečnou ženu, ne. Doktorku Evu Markovou, vystudovala Matematicko-fyzikální fakultu Univerzity Karlovy v oborech astrofyzika. Astronomie, astrofyzika. Astronomie. A byla dlouholetou ředitelkou Úpické hvězdárny, odkud k nám dneska taky přicestovala. A mimo jiné, i předsedkyní České astronomické společnosti. Byla šest let. A v rámci dnešní přednášky nás paní doktorka podrobně seznámí s naší nejbližší hvězdou, s naším Sluncem. Krásný zážitek a předávám slovo. Děkuji. Já si půjdu sem, abych mohla si to posunovat. Bude vadit, když budu toho sedět? Ne. Nebude vám to vadit, dobře. Já teda musím uvést nějaké věci na správnou míru, protože co se týče vědkyně, já jsem spíš tím, že jsem celý život dělala na Lidové hvězdárně, tak jsem spíš popularizovala. Tu vědu jsem dělala tak někdy, když se povedlo. A zase ne tak moc. Myslím si, že co se týče toho sluníčka, tak jsou tady třeba v Ondřejově daleko povolanější lidé, kteří by vám řekli mnohem víc takových odborných věcí. Já bohužel mám tu přednášku, nebo bohužel mám ji dost zaměřenou populárně, takže pokud jste tady někdo odborník a bude vás to nudit, tak mi to promiňte. No, a já teda začnu. Slunce je nejbližší hvězda. To, že je to naše nejbližší hvězda, víme, je to hvězda, díky které vlastně my tady jsme, která nám dává světlo, teplo a vlastně ten život. No, my o ní vlastně víme hodně, ale vlastně velmi málo, protože tam se dějou velice složité procesy a jsou ty podmínky tam velice komplikované, takže a my je neumíme simulovat v pozemských laboratořích, ale zase naopak, pokud my některé procesy pochopíme, tak nám můžou pomoct v řadě věcí tady na Zemi. Třeba, já nevím, co se týče energií a zpracování energií a podobně, protože proto je potřeba to sluníčko pozorovat a máme snahu se o něm dozvědět co nejvíce. Ale zatím nevíme. Tak a teďka, abychom si udělali představu, jak na tom vlastně to sluníčko ve vesmíru je. Je to naprosto normální hvězda. Je to jedna z průměrných hvězd naší galaxie. Vidíte, že tam je spousta, tady v tom porovnání, tam je spousta hvězd, které jsou daleko větší, ale zase na druhé straně i spousta hvězd, které jsou daleko menší. Takže to sluníčko je vlastně normální průměrná hvězda. No a tady to je jenom pro představu, jak je to v porovnání s planetami, ta velikost. Už tady zaznělo, že vlastně to Slunce zabírá 96% veškeré hmoty a jenom ten malý zbyteček vlastně mají ty planety. Ubrali ty planety. Takže tady, teď to nejde. Jak to, že to předtím šlo? Moment, já zkusím jednu věc. Prezentace. A máme ho tam. Takže vždycky budu muset to vypnout a zase zapnout a ono to třeba půjde. Tak tady máte základní údaje o sluníčku. Ty najdete v kterýchkoliv tabulkách, ale já je tam uvádím, co se týče hmotnosti, průměru a podobně. Co se týče doby rotace, které si ještě vrátím, protože to je mnohem složitější, než jak je tam uvedeno. Ona se tedy mění, ale je mnohem složitější. Co se týče chemického složení, takže většinou je to vodík, něco hélia, nepatrně ostatních prvků, jako je kyslík a uhlík. Tak. Povrchová teplota na sluníčku je 5700 kelvinů, vnitru je 15 milionů kelvinů, to se teď ustálilo, ono byly takové spory o tom, jaká teplota tam doopravdy je. Dneska se už ustálila na těch 15 milionech, ovšem v koroně je ta teplota několik milionů kelvinů. Korona to je vlastně nejvyšší vrstva sluneční atmosféry. No a jinak od toho sluníčka vlastně k nám stále nebo do vesmíru stále putuje sluneční vítr, který má rychlost zhruba 1600 km v hodině těsně nad povrchem, ale v koroně dosahuje až několika desítek tisíc km a samozřejmě ta rychlost se mění, pokud dojde k nějaké události na Slunci, třeba nějaké erupci, tam dochází ke zrychlení větší rychlosti toho slunečního větru. No a
vůbec nejdůležitější na sluníčku je magnetické pole. Ve sluneční fyzice. To magnetické pole je vlastně takovou hlavní příčinou proměnlivosti. Má má meridionální směr, ale je na slunci zamrzlé. Takže v důsledku rotace se na to slunce namotává a pak tam vznikají, protože slunce rotuje jako pevné těleso a někde se, jak se namotává, tak tam dochází k různým zvukům, různě se propojují ty siločáry, různě se někde vynoří na povrch, pak tam vzniknou skvrny, různé polarity. A to je, ta polarita může být nejen jako různé skvrny vedle sebe, ale v rámci jedné skvrny mohou být stejné, nebo v té skupině mohou být různé polarity. No a teďka si něco povíme, jak to sluníčko vypadá, když si uděláme řez. Takže tohleto jádro, o tom se dodávna moc nevěděli, proto ani ta teplota ta se odhadovala právě z fyziky pevného tělesa, nebo z fyziky tedy hvězd, a z fyziky stavby hvězd. Dneska se vidí tam těch 15 milionů. V podstatě my se o tom jádru dovídáme pouze na základě, dneska tedy už víme víc, dřív se jiné informace byly fotony, které se z toho jádra dostávaly. Nad tím jádrem je vrstva zářivé rovnováze a nad tím je daleko důležitější vrstva, to je konvektivní zóna. To je zóna, kde vlastně všechno to, co se na sluníčku děje, se, kdybych to řekla lidově, vaří. Tam vlastně ty siločáry, dochází jejich propojování a podobně. A nad tím už je první nejnižší vrstva sluneční atmosféry. My říkáme, že to je povrch slunce, ale říká se tomu fotosféra, ale to povrch slunce je vlastně špatné označení, to nejnižší vrstva sluneční atmosféry. A v té fotosféře můžeme vidět sluneční skvrny, granulaci a spoustu, pak tam můžeme vidět, ale to už dále, víš, sluneční erupce, sluneční protuberance. To všechno vzniká v tom. A nad tou fotosférou je sluneční chromosféra, to je další vrstva sluneční atmosféry, a pak je sluneční korona. Ta sahá strašně daleko, o té si pak povíme zvlášť. No a díky čemu, co se děje v tom slunečním nitru, díky čemu vlastně nám to sluníčko svítí a dává teplo. Tady jsou základní rovnice, ono jsou ještě nějaké jiné. Ovšem ty rovnice, s nima byl určitou dobu problém, protože když se podíváte na ty rovnice, tak tam mají vznikat, kromě toho, že se tam mění jednotlivé prvky v jiné, tak tam mají vznikat také neutrina, určité množství neutrin. No, tady ještě ten jeden proces, který tam probíhá. A co se týče těch neutrin, tomu si ještě taky vrátím, ale my jsme původní informace jsme znali nebo měli z dřívějška na základě výpočtu modelu vnitřní stavby hvězd. Ovšem v dnešní době existuje takový novější, když on už není úplně nový obor, a to je helioseismologie. Ta vlastně byla objevena na základě družic a taky modelování. A to je, že podobně jako na Zemi vznikají seismické vlny, tak podobné vlny vznikají na Slunci. Je tam velké množství různých vln, vln v různých délek. A čím je ta vlna delší, tím vlastně nám přichází z větší hloubky toho sluníčka a tím pádem nám dává informace o těch nižších a nižších vrstvách. Ovšem jako velmi důležité jsou pětiminutové oscilace, ty se vlastně dneska ještě taky zkoumají. Tak a teďka přejdu k těm neutrinům. Když se vzali ty rovnice, které do toho slunečního záření, tak podle těch rovnic by mělo vznikat velké množství neutrin. Ovšem, když se ty neutrina začaly měřit, tak se zjistilo, že jich je daleko míň. Takže teďka začali teoretici a vůbec astronomové přemýšlet nad tím, co se vlastně děje. Proč je těch neutrin míň, jestli tedy máme špatně ty rovnice, co se týče, jestli se nebude muset přidělat celá vnitřní stavba hvězd a podobně. Ale pak se zjistilo, že těch neutrin existují tři typy a oni se mění jeden ve druhý a my jsme schopni detekovat jenom ten jeden typ, proto jsme jich vlastně detekovali méně, než jich doopravdy mělo být. Takže tím se vysvětlilo, proč to tak je a nemuselo se nic předělat. Ta původní teorie mohla zůstat. Tak, teďka přijdem k rotaci. To už jsem říkala na začátku, že slunce rotuje. Já vím, že já jsem se v astronomii učila, když jsem chodila do školy, studovala, že slunce rotuje jednou za 27 dnů.
Což je ale průměr, není to tak úplně pravda, protože ono rotuje různě na polu a jinak na rovníku. Na rovníku rotuje jednou za 25 dnů, na polu jednou za 35 dnů. Ovšem povrchová vrstva, ono, aby to nebylo tak jednoduché, tak ještě různě rotují jednotlivé vrstvy toho slunce. Povrchová vrstva, což je asi 50 000 km, rotuje pomaleji než její hlubší části. A v konvektivní zóně se navíc ta rotace mění s periodou 1,3 roku. Až jádro to rotuje jako pevné těleso. Takže s tou rotací je to velmi složité. No a teďka si povíme, přejdeme tedy už těm jednotlivým ukazům na sluníčku, co na ně můžeme pozorovat. To, co vlastně se pozoruje nejdále a co každý zná a dokonce může pozorovat jednoduchými způsoby, jsou sluneční skvrny. Sluneční skvrny poprvé, tady jsou dva pánové velice důležitý v tom, poprvé je údajně, nebo se k tomu hlásí Galileo. Ovšem tam je jeden problém. Protože kdyby se to posuzovalo podle dnešních pravidel, tak vždycky ten, kdo pozoruje první, je ten, kdo to první zveřejní tu věc. A vůbec první to zveřejní Fabricius, který je pozoroval, Galileo uvádí, že pozoroval v roce 1610, ale Fabricius je pozoroval sice v roce 1611, ale první o tom napsal velké pojednání. Ovšem ještě tam došlo k dalšímu sporu, protože další, kdo je pozoroval, byl jezuita Scheiner, který je pozoroval, a mi otázka je dřív nebo později než Galileo, fakt je, že on když je pozoroval, tak o nich napsal v dopise svému příteli a taky nějakému tomu opatovi a opat řekl, aby to nezveřejňoval, že to je nějaký nesmysl, že to je buď to klam oka, anebo chyba v dalekohledu, protože přece nikde v žádných, ani v Aristoteles, ani kdo jiný něco podobného neviděl, nikdy o tom žádné pojednání nebylo. Proto Scheiner to sice neopublikoval, opublikoval to jeho přítel, který mu poslal ten dopis, jenže pak, když to opublikoval, tak se ozval najednou Galileo a začal nějak tvrdit, že on to pozoroval dříve. A mezi nimi tedy bohužel byl velmi tvrdý spor vlastně až do smrti těchto dvou pozorovatelů. No další problém u toho pozorování je, že je zajímavé, jak to tenkrát pozorovali, protože tenkrát vlastně, když jste začali skvrny pozorovat dalekohledem, tak to oko ani ten dalekohled to nebylo ničím chráněné, takže je zajímavé. Zřejmě ten dalekohled měl tak malou světelnost, že ty oči nezničil, protože Fabricius to pozoroval několik dnů za sebou a pořád to sluníčko mohl pozorovat. Samozřejmě dnes už víme, že se do sluníčka dalekohledem přímo podívat nemůžeme, nesmíme. Tak. A takhle vypadá taková rozsáhlá skupina slunečních skvrn. Ve slunečních skvrnách je silné magnetické pole, které potlačuje konvekci. Proto skvrny jsou chladnější a tmavší než okolí. Když jsem říkala, povrch slunce asi 5700 kelvinů, ty skvrny mají zhruba 4000 kelvinů. A já se teď podívám, jestli mám další. No, tady jsou další skupiny. Skvrny se samozřejmě pozorují daleko od toho někdy roku 1610, ovšem pozorovali si i dříve. Dělají se zákresy. Pozorují se nejen dalekohledem, že se dělají fotografie, ale i zákresy, ty jsou velice důležité, protože ty zákresy, člověk je schopen fotoaparát sice pochytí všechno, ale dobrý pozorovatel, když dělá zákres, tak ho udělá velice přesně. A ty zákresy se dělají taky proto, tam se pak určuje Wolfovo číslo, a to byl ten druhý pán tam na té fotce, pan Wolf, který přišel na to číslo, které je 10x G, G je počet skupin a F je počet jednotlivých skvrn. Takže já vždycky, když to mám na školách, tak se ptám, jaké je Wolfovo číslo, když je na sluníčku jedna skvrna. Pro vás to asi nebude nic složitého to zjistit. Je to 11, že jo? Tak, no. Tak a ty skvrny, jak už to bylo předtím, může tam vzniknout jenom jedna malá skvrnka, která třeba má životní dobu jeden den a zanikne, pak se může vyvinout ve složitou skupinu skvrn, ta už může být i několik, v podstatě na tom sluníčku i několik měsíců, že vlastně my ji pozorujeme po několik rotací, ale může taky zaniknout dřív. A ty skvrny pak se jejich různé množství podle fáze cyklu.
Ony se v podstatě mění v rámci, nebo to množství v rámci 11 letého cyklu, od minima do minima, nebo od maxima do maxima, ale není to úplně přesně, ono se říká 11 roků, ale to je vlastně průměr. Mohou ty cykly být kratší, mohou být asi 7,8 let, jsou ty nejkratší, a pak zase delší, které jsou až 16,1. Ale uvádí se ten průměr 11 let. Pak tedy další, co můžeme pozorovat té fotosféře, je granulace. To jsou horké bubliny, které stoupají k povrchu a po chlazení opět klesají. Jejich průměr je 1000 km a životní doba 5 až 10 minut. Rychlost je několik kilometrů za sekundu. A samozřejmě ty granule tvoří zhluky, kterým se říká supergranule. No a ještě k těm skvrnám, ty vznikají, ten 11-letý cyklus vlastně vzniká podle toho, že oni ty cykly se mohou překrývat. Když ten cyklus začíná, tak ty skvrny vznikají ve vyšších heliografických šířkách, zhruba kolem 40-50 stupňů, a během cyklu se pohybují směrem k rovníku. A když cyklus skončí, tak jsou ty skvrny kolem rovníku. A my samozřejmě poznáme, kolikrát se stane, že jeden cyklus ještě neskončil a další začíná. My poznáme, jestli už začal, nebo tam ten skončil podle toho, jak když se nám, když ještě jsou velké skvrny kolem rovníku a najednou se nám objeví skvrna ve vysoké heliografické šířce, tak víme, že sice ještě tam ten cyklus neskončil, ale už začíná ten nový cyklus. No, samozřejmě my můžeme pozorovat, nebo donedávna jsme mohli skvrny pozorovat, mohli jsme ty skvrny pozorovat pouze na viditelné části slunce. Jenže dneska už máme i metody, že ty skvrny můžeme pozorovat i na odvrácené straně, protože oni tam byly, že jo? Když to sluníčko rotovalo, ta skvrna vyšla, pohybovala se po sluníčku a zase zašla, pak zase znova vyšla a na té odvrácené straně byla pořád, ale občas tam vznikla nějaká jiná skupina a o té my jsme nevěděli, to vlastně když vyšla, tak jsme viděli, že tam už nová skupina je. My dneska díky právě helioseismologii jsme schopni pozorovat skvrny i na odvrácené straně, a to tím, že vlastně je určitá amplituda té vlny a když ona se změní, tak víme, že tam vlastně na něco narazila, že tam je skvrna. Pak ještě další způsob, jak můžeme pozorovat skvrny na odvrácené straně, je takzvaná ultrafialová bublina, která vzniká kolem slunce a ta působí jako obrazovka, jako monitor. Takže když je někde skvrna, tak my ji tady můžeme vidět. Tady je to názorně na tom sluníčku dole. Tohle je přivrácená strana, ne, odvrácená strana. Tady se něco děje a tady se neděje na přivrácené nic. Tady také vidíte, že na tomhle obrázku na přivrácené je nic. A tady máme, tohle je přivrácená, tady na přivrácené se něco děje, tady vidíme, že je tady skupina. Takže my vlastně takhle můžeme pozorovat ty skvrny i na odvrácené straně slunce. No a jak už jsem říkala, cyklus, ty skvrny vznikají v určitém cyklu, nebo se vyskytují v 11-letém cyklu, ale ty cykly se ještě skládají do dalších cyklů. Jako jeden základní nebo další základní cyklus je 22-letý, ten je v důsledku přepolování. Prostě v podstatě, když vznikají skvrny severní polarity, tak oni se vznikají v nějaké šířce, oni se pohybují během cyklu k rovníku a tam dojde přepolování a zase vlastně ta severní polarita je pak na druhé polokouli a tady vzniká jižní polarita. A zase se přepojují během dalších 11, to se stane během 11 let a během dalších 11 let zase dojde k tomu, k té výměně polarity, takže v podstatě se dostane do původního stavu, to je po těch 22 letech. Ovšem ještě mohou vznikat i delší cykly. Tady vidíte přehled cyklů, jak se to pozoruje. Vidíte, že ty cykly jsou různě vysoké. A my vlastně z toho usuzujeme, že vznikají delší cykly. Známe 80-letý, 200-letý, 800-letý, ale ona je ještě spousta různých cyklů. Když se to různě zkoumá a měří, tak se zjistili různé cykly mezi tím. Ono těch cyklů je hodně. Ale ty základní byly asi těch 80, 200, 800 a tak dále. A ještě další věc, já už jsem, jak jsem byla u těch kreseb, tak jsem říkala, že kresby jsou velmi důležité. My vlastně to, že pozorujeme skvrny, my je pozorujeme nejenom dalekohledem, ale bylo možné je pozorovat i dříve, dokonce záznamy o skvrnách jsou už ve starých čínských letopisech.
A to proto, že některé skvrny jsou pozorovatelné, takové ty velké, je možné pozorovat okem. Ne dalekohledem, dřív samozřejmě daleko lidi nebyli, tak se pozorovali jenom okem. Poměrně dlouho byla známá projekční metoda, kdy vlastně se to sluníčko nějakou dírkovou komorou pustilo na nějaký, tam se nám promítlo a my jsme ty skvrny bylo možné vidět. Samozřejmě my o těch cyklech víme ještě strašně málo. Víme, že prokazatelný je ten 11-letý, 22-letý cyklus, ty ostatní cykly, o těch se usuzuje. Proto my potřebujeme co nejdelší řadu pozorování. A ta řada pozorování dalekohledem je poměrně krátká, proto se apeluje i dnes na to, a jsou takový pozorovatelé, kteří pozorují a dělají záznamy o pozorování skvrn pouhým okem, aby se vlastně prodloužila ta řada z těch dávných časů, z těch čínských letopisů. Tak, ovšem samozřejmě ty sluneční cykly se vyskytují různě, jsou taky různá minima, kdy třeba bylo období nejznámější Maunderovo minimum, kdy vlastně skvrny nebyly skoro vůbec a kdy tedy byly velmi kruté zimy. Tohle je taková jako ukázka, kdy se i na Vltavě mohlo, v Praze mohlo bruslit a podobně. Ono je to tím, že maximum, jako mohlo by se zdát, když se člověk nad tím zamyslí, že to sluníčko méně svítí, že je tam hodně skvrn. No, logicky. Ale ono to není pravda, protože když je tam hodně skvrn, tak je kolem fakulové pole, které září daleko víc. Takže když nejsou skvrny, tak to sluníčko vlastně nám září daleko méně, než když je tam hodně skvrn. Proto vlastně ty teploty jsou, když je hodně skvrn, tak teploty na Zemi jsou daleko, mohou být nebo jsou vyšší, než v době minima. Proto vlastně, když v té době Maunderova minima nebyly žádné skvrny, tak byly ty zimy krutější. Opakem, samozřejmě Maunderova minima je takzvané velké maximum. To bylo ve 12. století a z té doby údajně pochází název Grónská, Grünwald, že to byla zelená země. No, teďka přejdeme, o těch skvrnách snad už jsem řekla všechno, teď přejdeme do další vrstvy sluneční atmosféry a to je chromosféra. Teplota zde roste z těch zhruba 6000 nebo 5700 ve fotosféře na 20 000 Kelvina, kdy začíná vodík vyzařovat červené světlo v H-alfa emisi. Takže tady vidíte obrázek v bílém světle a tady v čáře H-alfa. No, tohle to je ještě ukázka v rentgenu. Tady jsou nějaké protuberance a taky... Jo, vlastně to už jsme přešli k protuberancům. Velice zajímavým úkazem právě jsou protuberance, které, když se nám promítají, my je vidíme na okraji sluníčka jako takové obloučky zářivé, ale oni jsou chladnější než sluneční povrch, tam ta sluneční hmota stoupá nahoru a ochlazuje se a pak zase klesá. A proto, když se nám promítá na sluneční povrch, tak my je vidíme jako filamenty, takové tmavé jazyčky. Jinak výška těch protuberancí je až 50 000 km, teplota je samozřejmě nižší, jak jsem říkala. Doba života je různá. Jsou protuberance, které se mění každým okamžikem, eruptivní protuberance, pak jsou protuberance, které třeba několik týdnů se vůbec nemění a vidíme je pořád stejně. Samozřejmě mají vyšší hustotu než okolní korona, oni sahají vlastně až do korony. No a teďka přejdeme ke slunečním erupcím, ty jsou vlastně velice důležité, ty jsme na hvězdárně v Úpici pozorovali. Takže většinou vznikají v těch fakulových polech v oblasti sluneční skvrn. Tady vidíme, tady je taková ukázka a tady vidíme krásnou erupci. Tady vidím, v té erupci je teplota až 100 milionů kelvinů. A uvolní se tam energie v celém elektromagnetickém spektru, to znamená od nejkratší gamma záření až po dlouhé rádiové vlny. Samozřejmě v tom rádiovém beru je můžeme pozorovat v nějakých oknech, ale dá se taky pozorovat. Jejich životní doba je několik minut až několik hodin. No a tady máme ukázku, jak taková sluneční erupce vypadá. Ona může vzniknout takhle na disku, ale tady vidíte, jak to vypadá, když vznikne na okraji. A já ji tady budu mít dál takovou... A ona, když vznikne, ona má takový vláknový charakter a postupně se rozsvěcuje, až postupem času zase přestane svítit a
zanikne. Takže. Jak už jsem říkala, tam je ta obrovská teplota a září v tom celém elektromagnetickém spektru. Tak, tady vidíte tu vláknovou, vláknovou strukturu. Mezi tím je vždycky taková, jakoby tomu se říká neutrální nebo nulová oblast, protože ty vlákna jsou. No a samozřejmě, to bylo vidět tam na tom obrázku, může se stát, že když vznikne erupce na okraji slunečního disku, tak v důsledku přenesu moretonovými vlnami vznikne další erupce v centru slunečního disku. To se stalo v roce 2003, to tenkrát bylo kolem toho velké halo, protože to z ničeho nic začalo sluníčko bouřit a volali novináři, co se děje, protože v Americe, kde to hlídají kvůli různým dlouhým spojením, trafostanicím a podobně, tak čekali, že se něco stane. My jsme věděli, že ta erupce byla na okraji, která by nic neměla způsobit, protože vždycky, když tady způsobí nějaký problém, tak to musí být na slunečním disku přímo proti Zemi. Jenže ta erupce na okraji právě vyvolala tu erupci v centru díky těm maratonovým vlnám. Takže pak vlastně to, že Američani byli na pozoru nebo měli pohotovost, bylo v pořádku, protože vznikla další erupce, která nám pak tvořila problémy. Tak, jak se tyto věci pozorují? Tohle to je, jak se to pozoruje v Úpici, protože samozřejmě se to pozoruje velkými, pozoruje se spousta věcí na družicích, pozoruje se spousta věcí velkými dalekohledy, ale taky se to dá pozorovat malými dalekohledy. Tohle je ukázka optické lavice, která je v Úpici a ta je zařízená tak, že vlastně my tam můžeme během velice krátké doby udělat snímek v bílém světle, čáře H alfa a v kalciu, ve vápníkové čáře. Prostě velice rychle to tam můžeme přendávat, takže vlastně tam se dějí pozorování ve všech třech těch. A samozřejmě sluneční světlo se tam přináší do toho, na tu optickou lavici. Tady je taková díra, kterou to tam jde a tam honí celostat. No, takže teďka, abychom si ukázali, jak to vypadá, tohle ještě pro zopakování, jak to vypadá v bílém světle, tady vidíte krásné skvrny. Takhle to vypadá v čáře H-alfa, tohle je ukázka jedné velké erupce, která byla 13. září v roce 1999. Já teda obrázky těch erupcí mám staršího data, a to protože v tomhletom cyklu pořádně žádné velké erupce buď to nebyly, anebo byly, ale v Úpici je nenafotografovali a já přitom vycházím trošku z materiálu z Úpice. Nenafotografovali, protože bylo špatné počasí. Třeba oni dělali ten jeden snímek, ale pak už se zkazilo počasí, takže nejsou v podstatě žádné řady, které by se daly použít. Takže, no a takhle to vypadá, to je ze stejného dne vlastně v kalciu, ve vápníkové čáře. Kdy v té vápníkové čáře vlastně tohle jsou víceméně to je odraz magnetického pole. No a to je ještě jedna ukázka, vlastně jak vypadá taková erupce. Tady vidíte, jak se vyvíjí na tom obrázku. Čím dál víc svítí. A samozřejmě v Úpici, ale nejenom v Úpici, se taky pozoruje, je možné pozorovat erupce v rádiovém oboru. A to je, vlastně má to své výhody, protože když je špatné počasí, tak vlastně dalekohledem nic nevidíte. Zatímco v tom rádiovém oboru je můžete sledovat za jakéhokoliv počasí. Takže tohle to jsou pozorování z Úpice, tohle jsou takzvané rádiové šumy a tohle jsou atmosféry na 27 kHz. Takže tady ta erupce takhle začala, to je ta, co je tady na tom obrázku, takhle začala a tady pomalinku zasíná a zasíná. No a tohle to je z družice GOES, záznamy z družice GOES, které jsou vlastně mimo atmosféru. Takže tady vidíte, že to odpovídá, jsme to naměřili úplně správně a tady ty kosmické rádiové šumy ty byly úplně po té erupci rozházené. Tak a tady ještě jednou máme možnost vidět, jak ta erupce vypadá. Tohle to je tedy okrajová erupce, která způsobila velký výron sluneční hmoty. No, tak tady ještě jednou máme.
A on ten výron sluneční hmoty, je to velice zajímavá věc, protože astronomové, já teď už se nepřeme, ale dlouhou dobu jsme se přeli z geofyziky, kteří tvrdili, že my jsme tvrdili, že erupce vznikají rekonekcí těch magnetických siločar. Že to je spouštěcí mechanismus. Geofyzikové, kteří viděli ty koronální výtrysky, ale neviděli ten začátek erupcí často, tak tvrdili, že vlastně ty koronální výtrysky jsou spouštěcím mechanismem. Dneska se ví, že vlastně ono to má vliv obojí de facto, protože ty koronální výtrysky jsou často od nějaké eruptivní protuberance a to může vyvolat zase ten eruptivní jev na Slunci. Ono je to vlastně podstatně složitější. Ony všechny ty, vždycky se něco na něco přijde, řekne se už, je to jasné a pak se zjistí, že je to podstatně složitější. Tak tady ještě jednou máme, jak pozorujeme v Úpici na optické lavici a máme k tomu ještě jednou ty kosmické rádiové šumy, atmosféryky a OS. To je ten výtrysk, krásný výtrysk moty. Samozřejmě ten obrázek není z Úpice, ten je... Soho, no. Tady ještě jednou máte, je ukázka velkého výtrysku. A vlastně ty výtrysky pak mohou způsobit problémy v meziplanetárním prostoru a když dojdou, interagují se zemským magnetickým polem, tak mohou způsobit obrovské problémy tady na Zemi. No, a teď přijdeme ke sluneční koroně. Sluneční korona je tedy největší část sluneční atmosféry. Ta sahá až do vzdálenosti asi 60 astronomických jednotek, takže v podstatě dá se říct, že celá sluneční soustava leží ve sluneční koroně. To je tady ukázka sluneční korony ze zatmění slunce. Ona, ta sluneční korona, je velice složitý útvar, protože je to řídká plazma, jak už jsem říkala, živní celá sluneční soustava. Je to velká složitá dynamická struktura. To vidíte i na tomto obrázku. Tam je spousta různých paprsků, oblouků, děr, dutin a podobně. Tohle, to, co tady svítí, to jsou protuberance. Samozřejmě hlavní slovo o tom, jak ta korona vypadá, má to magnetické pole. A to magnetické pole navíc ještě rozhoduje o tom, že když dojde k velké erupci a jdou od nějaké částice, tak jestli ty částice a s jakou energií se dostanou do meziplanetárního prostoru. Protože tady ta struktura je různá. Jestliže ty siločáry mají takzvanou otevřenou strukturu, to znamená, že se zavírají někde až třeba za planetou Země nebo tak, tak samozřejmě ty částice, to magnetické pole neveme energii k tím částicím, tak těch nám dojdou s velkou energií. Naopak, když je to pole zavřené, jsou tam ty obloučky, tak vlastně tu energii těch částic omezí. Tak jak jsem... Vlastně to hlavní slovo má to magnetické pole, které způsobí tu smyčkovou strukturu. Ta smyčková struktura má životní dobu několik hodin a teplota závisí na místě. Buď to normálně je to těch několik milionů, ovšem nad erupcemi může dosahovat až ta teplota až několik desítky milionů kelvinů. Při přerušení ohřevu dojde k ochlazení, plyn klesá zpět na povrch. Magnetické siločáry jsou propojeny, to už jsem říkala. A to propojení, ty motanice jsou ovlivněny granulárním pohybem. Tlak s výškou v koroně klesá, ovšem v teplejších místech mnohem pomaleji a hustota s výškou klesá, co je v podstatě logické. No a teďka vám ukážu několik snímků sluneční korony z úplných zatmění slunce, protože my o té sluneční koroně vlastně toho víme strašně málo. A ona se velice těžce pozoruje, protože my sice můžeme pozorovat speciální přístroje koronografie, kdy my to sluníčko přikryjeme uměle, ale nám se nikdy nepodaří zasnímit to sluníčko tak přesně, aby jsme viděli přesně ten povrch, jak vlastně v tom místě, kde ta korona navazuje takzvanou přechodovou oblast. To vidíme pouze při úplném zatmění slunce. Takže proto ta pozorování úplných zatmění slunce jsou velice důležitá. No a přijde a zjistili jsme, na to se dobře podívíte, tohle z roku 90, kdy bylo maximum sluneční aktivity, kdy ta sluneční korona byla vlastně rozdělená stejnoměrně, téměř měla kruhovou strukturu, tady byla koronální díra. My jsme dřív teda tu koronu neuměli zpracovávat jinak než tím, že se tvořily různé expozice a vykreslovala se ta korona. Takže tady vidíte tu strukturu vykreslenou. Ovšem pak přišel profesor Drumler z brněnské techniky, který vymyslel, nebo našel, ne, on začala to jeho dcera, a on to dotáhl do úspěšného konce.
matematické zpracování sluneční korony. A tady vidíte, to, co vlastně tam jste to viděli, to, co jsme vykreslili, tak tady vidíte, že vlastně se nám to vykreslilo taky. Vidíte tady jednotlivé paprsky, vidíte tady jednotlivé oblouky, nějaké dutiny, koronální díry. Kromě tohle, tady je ta koronální díra. Tohle je to přepracované z roku 1990. Tak, tohle je zatmění z roku 1994, kdy sluníčko jde do minima. Tady vidíte, že ta korona má trošku jiný tvar. Ona totiž svůj tvar mění v rámci cyklu. V době maxima je stejnoměrně rozdělená, má téměř kruhový tvar, kolem slunce je rovnoměrně rozdělená. Jsou tam přilbicové, takzvané silnější paprsky, kterým se, jak říká, přilbicové, jsou kolem celého slunečního disku. Zatímco v době minima je takhle kolem rovníku jsou ty delší přilbicové paprsky a kolem pólu jsou polární paprsky. Takže ta korona vlastně protáhla. Tady vidíte zase to zpracování ještě tím vykreslováním. A takhle to je, když ne, tohle to je jiný obrázek. Tohle je zatmění z Indie, kdy vlastně to sluníčko jde do minima. Tady vidíte zase, to je podél pólu, takhle dlouhé paprsky. A tohle je v roce 97 ze Sibíře. Ještě máme sluníčko v minimu, ale už přešlo, vlastně začíná nový cyklus. Už tady vidíte, že ty přilbicové paprsky se začínají, nejsou jenom kolem rovníku, ale začínají se rozšiřovat do dalších, vlastně do další oblasti. Ale ještě tady jsou typicky jasné koronální paprsky. V roce 98 ještě není maximum, tak zase tady vidíte, tohleto je vykreslené ze snímku, tohleto je zpracované profesorem Dobrmillerem. Vidíte, že tady už ty koronální paprsky, ty přilbicové paprsky se rozšiřují dál a dál. Tady jsou ty polární paprsky. A tohle je zatmění, který asi řada z vás zná, protože to jste měli možnost pozorovat. Takže to je jenom na osvěžení. No pak v roce 2001 bylo v Angole, jsme byli pozorovat, to bylo v době maxima. Takže tohle to jsou naše snímky původní, tohle je to, co jsme se pokoušeli mít o nějaké matematické zpracování, nicméně nic moc. Takhle to byly tam krásné protuberance, tady je vidíte. A tady vidíte výsledek, když to zpracoval svou matematickou metodou profesor Dubmiller. To byl nejkrásnější obrázek, který se nám povedlo. My jsme tady už předtím jezdili na zatmění, ale tady se nám to povedlo úplně nejlíp, protože jsme měli možnost tím, že jsme to plánovali s Afričanama, tak jsme měli možnost vybrat nejlepší místo na pozorování. Dostali jsme grant, takže jsme si mohli koupit dobrou fotografickou techniku. Měli jsme už určité zkušenosti. Takže všechno vyšlo a ještě to pan profesor takhle zpracoval krásně. Fakt, když jsme tenhle obrázek měli vystavený na jedné konferenci jako poster, tak nám ho tam ukradli. Strašně líbil. No a tohle to je z roku 2002 z Jihoafrické republiky. Já tady mám tedy přehled obrázků z jednotlivých zatmění, to jenom abyste viděli, jak ta korona vypadá. Různě, tohle to je v Turecku, to už zase sluníčko jde do minima, nebo respektive je v minimum. Vidíte, že tady už má ten protáhlý tvar, ta korona. V roce 2008 v Rusku ještě protáhlejší, tohle bylo dírkovo přes listí, nafocený. Tohle bylo v Číně, tam bohužel my jsme neměli dobré počasí, takže tohle jsou jiné obrázky, to nejsou naše. A pak jsme byli ještě v Argentině, kde naše obrázky jsou toto. Tohle to je profesora Drumlera, protože my jsme tam byli vlastně v místě, kde už pás totality končil, takže my jsme tam měli jiný úkol, a sice pozorovat, jestli bude vidět zodiakální světlo. Samozřejmě, protože tam bylo ještě hodně světla, tak jsme ho neviděli, i když profesor Drumler stále tvrdí, že možná na těch obrázcích něco bude, ale ještě je nespracoval. A tenhle ten obrázek, to nám tam věnovali místní, protože my jsme samozřejmě hledali místo v horách, tak aby teda nám hory nezastínily, protože ten zatmění bylo před západem slunce, tak aby nám hory nezastínily sluníčko dřív, než vlastně skončí zatmění, což nám se povedlo, ale kolegové nebo přátelé, kteří nám tohle věnovali, to fotili z hotelu a tam vidíte, že jim to sluníčko zapadá. No a tohle to už nejsou naše snímky, to už jsem převzala od pana profesora Drumlera. To je z roku 2012 z Austrálie, z roku 2013 z Keni. No a tohle to je to poslední zatmění z roku 2017.
Takže už ta zase korona je vlastně podél rovníku. No, proč mi tu koronu vlastně potřebujeme pozorovat? Jak už jsem říkala, je tam spousta nevyřešených problémů. Tam je, proč ta teplota roste od povrchu slunce, když povrch má těch 5000, v chromosféře asi 5700, v té chromosféře asi 20 000 a najednou v koroně několik milionů. Proč roste ta teplota? Co ten ohřej způsobuje? Tak jsou různé teorie. Jedna z nich, která vlastně vypadá, že je nejpravděpodobnější, je to, že to způsobí nanoerupce. No ale je to... Pak další nevyřešené problémy jsou, proč dochází doplňování koronální hmoty ze slunečního povrchu. Proč jí není přebytek? Protože víme, že od slunečního povrchu tam stále proudí sluneční vítr. Proč je možné, že v horké koroně existují chladné protuberance? Proč dochází urychlování částí z korony do slunečního větru? Tam jako vlastně ten sluneční vítr se urychluje. Proč je ta struktura sluneční korony tak složitá? Proč jsou tam různé typy útvarů? Přilbicové, polární, paprsky, smyčky, dutiny a podobně. Proč se mění struktura korony v závislosti na slunečním cyklu? A dokonce některé zdroje uvádí, že se mění i v různých cyklech. Že je jiná ta struktura korony v sudých a jiná v lichých cyklech. K tomu je potřeba vlastně získat velké množství pozorování, aby se to mohlo posoudit. Proč v koroně je přítomná neutrální hmota? Tak, teďka chvilku opustíme koronu, protože já jsem vám tady říkala o tom, že sluníčko prostě se chová, že působí v 11-letých cyklech. Jenže ono to není všechno, není tak jednoduché, jak to vidíme. Občas to sluníčko nám tropí hlouposti. Jedna z toho byla právě, já už jsem se zmínila, v roce 2003, kdy tady vidíte ten průběh cyklu, tady bylo maximum a tady už ten cyklus klesá, tady je to v roce 2003 a najednou došlo ke zvednutí sluneční aktivity. Měli to na svědomí tři skupiny skvrn, jsou tyhle ty, pane velké trio. No a první velká erupce byla pozorovaná 23. října, to byla právě ta, co způsobila velký ohlas ve sdělovacích prostředcích, protože se čekalo, že se něco bude dít, ono se taky dělo. Tohle je ta erupce, ona byla vidět na okraji a pak se nám v důsledku, jak už jsem říkala, těch moretonových vln objevila i v centru. A právě z centru ta erupce může způsobit problémy na zemi, to znamená zvýšení napětí a indukce na dlouhých vedeních, může způsobit problémy s různými družicemi, včetně různých jich přenosových družic a podobně. Takže opravdu v době, kdy dochází k erupci, protože je taky snaha teda ty erupce předpovídat, kdy vzniknou, a proto, když vznikla ta na okraji, tak v Americe už se bylo na poplach. No, takže takhle, pak 28. října byla další erupce, ta vypadala takhle. Tady vidíte, že od nich byl obrovské množství částic od ní proudilo do meziplanetárního prostoru a samozřejmě velké koronální vítry, mnoho koronálních hmoty mířilo k Zemi. No a samozřejmě způsobili krásný úkaz a to jsou polární záře. Byly 30. října. No pak ještě se něco dělo na 30. října, pak ty skupiny zašly, takže 5. listopadu, vlastně na začátku listopadu to vypadalo, že se nic neděje, ale ono se dělo, oni byli, vlastně my víme z těch pozorování z odvrácené strany, že se dělo i na odvrácené straně něco. No ovšem potom zase ta skvrná skupina skvrn vyšla a 18. listopadu následovala další velká erupce. Ta vypadá takhle, tam taky došlo k velkému výtrysku koronální hmoty. A to tak, že došlo i k přerušení, vlastně přístroje na družicích nebyly schopné ten tok těch částí a to všechno registrovat. Tady vidíte, že došlo vlastně k přerušení. No samozřejmě se předpovídala polární záře. Když se podíváte, my si tady najdeme, já si musím vzít brýle, abych našla Českou republiku, aby jsme se na ní podívali. Ta je totiž mimo, ta je tady.
a je mimo, proto se polární záře nepředpovídala, tady se předpovídala tady pro určité oblasti. Ovšem, vypadalo to úplně jinak. Tedy všechny snímky nejsou od nás, některé jsou ze Skandinávie, myslím tyhle dva, ne tyhle dva, ale tyhle, nevím přesně, jsou od nás, z České republiky nafocené. Takže i Českou republiku zasáhla polární záře, která byla opravdu pěkná. Tak, ale teďka. Strašně si mluvil o tom, že ten rok 2003 to bylo výjimečné chování slunce. Já si tady dávám otázku, bylo to výjimečné? Když se podíváme do minulosti, tak například v roce 1972 byla taky velká skupina skvrn. To bylo taky už sluníčko, vlastně ta aktivita klesala a došlo tam k takovéto velké erupci. Tohle to jsou, dokonce tam bylo víc těch erupcí. Tohle jsou záznamy z kosmických šumů a atmosfériků. Tohle jsou atmosfériky, takhle tady byla erupce, tady byly ty kosmické šumy, tady byla velká, bylo úplně rozbité. A další erupce byla 7. října a zase tady máme, vlastně ta erupce vypadala takhle. Ta není tady z Úpice, to je observatory. A tady jsou ty kosmické rádiové šumy a tady někde byla ta erupce. No a teďka se mě budete možná ptát, jak vypadá se současným cyklem. Současný cyklus taky tropí hlouposti, protože je pořád strašně nízký. Dlouho se nevědělo, jestli vůbec kdy začal a jestli vůbec začne. Tady je přehled, vlastně, když tady je počet dnů, kdy vlastně nebyly vůbec žádné skvrny, cyklus nezačínal. Tady máme záznam z roku 1913. Když se podíváte, tak tady bez skvrn, ale nebyla to výjimka. Bez skvrn byly i některé jiné začátky cyklu, například v roce 22, 23, 33, 1966, 1986, to si dokonce pamatuju, kdy najednou z ničeho nic na úplně prázdném sluníčku se objevila jedna skvrna, jedna erupce, ta se strašně zkoumala a tak dále. Takže je otázka, jestli ta dlouhá nepřítomnost skvrn, jestli to byl, jak se zdá, tak to nic moc mimořádného nebylo. Ovšem, otázka je, jestli se nám náhodou neblíží nějaké minimum, zase nějaké něco podobného Maunderovu minimu. Tak tady je přehled různých minim v historii. Tady vidíte, že bylo Daltonovo minimum, Maunderovo minimum, Spererovo minimum, Wolfovo minimum, Ortovo minimum. Byla jich spousta, my jsme teďka někde tady. Tak, teď jsme tady. Tady je ještě jednou zobrazený to Daltonovo minimum. No a my jsme teď tady, tak když se podíváte na výšky těchto cyklů, tak ono to odpovídá těm cyklům době Daltonova minima. Takže zřejmě teďka možná nějaké minimum probíhá, ovšem otázka je otevřená, čeká nás další doba ledová, nebo je to jen běžná anomálie. Tak a teď, abychom se podívali ještě, jak to vypadá během tohoto cyklu, takže například v listopadu v roce 2011 se nějaká aktivita dělá. Tohle je v bílém světle, tohle je v čáře alfa a v kalciu. Ovšem tohle jsou obrázky už teďka z roku 2016. Vidíte, že už to sluníčko je i v H alfě, i vlastně v bílém světle téměř prázdné. Já jsem sem dala ještě snímek, když jsem si předtím teď byla pryč, tak jsem tu přednášku dopřipravovala, samozřejmě vždycky aktualizuji, tak jsem to dělala 30. října. Tak takhle sluníčko vypadalo 30. října. Dívala jsem se na ně ještě včera, to jsem se už nezařadila, ani mnoho dnů zpátky a nebyly tam žádné skvrny, žádné aktivní oblasti, asi týden zpátky, takže sluníčko teď vypadá, že už nám nic moc nedělá, ale ono zase se může ozvat. No tohle vypadá ten současný cyklus, to je jenom obrázek. No a teďka pár slov ještě o kosmickém záření, protože ta sluneční činnost vlastně způsobuje spoustu věcí na Zemi. My jsme se tím zabývali vždycky dávno, dávno se tomu říkali vztahy Slunce-Země, ale dneska se tomu říká kosmické záření, kde on to vlastně pojímá daleko širší oblast. Ten stav kosmického záření je vlastně dán především okamžitým stavem Slunce, kdy ta interakce slunečního magnetického pole interaguje se zemským magnetickým polem, kdy dochází zvýšenému přílivu nabitých částic při zvýšené sluneční aktivity.
má to vliv na kosmické záření. Takže pak vznikají geomagnetické bouře, polární záře, jsou příjemné, poruchy při spojení, indukce vysokých elektrických proudů a napětí na dlouhých vedení. Má to vliv na vývoj počasí, vzniká nebezpečí pro kosmonauty a družice. Ovšem má to i vliv na zdravotní stav člověka a živé organismy. Tam je to trošičku sporné, protože nikdy ta sluneční aktivita nepůsobí sama, tam se sčítá, nedá se říct, že když je erupce, takže se něco bude dít. Vždycky tam k tomu přistupují ještě další vlivy a hlavně to působí na lidi citlivé. Takže k tomu tím se zabývá samostatný obor. Samozřejmě to kosmické záření, on je tam velký problém, protože my víme, že třeba nějak ta sluneční aktivita a další vlivy působí na lidi, ale my neznáme vlastně ten mechanismus působení. Proto je potřeba dělat modely a ověřovat je napozorovanými daty. A zase naopak, když něco napozorujeme, tak ten model upravit a podobně. Je potřeba získat co nejpřesnější měření, aby se získávaly co nejpřesnější předpovědi. Samozřejmě k tomu, kromě pozemských pozorování, nám k tomu pomáhá řada družic a jsou k tomu různé mezinárodní programy. No, ale ještě teďka já vidím, že už čas pokročil, že se už díváte na hodinky, tak já už budu končit pomalu, ale ještě vám tady řeknu jednu věc a to je sice představa nanoerupcí, supererupcí, teda pardon. Teďka se ukázalo, protože se pozoruje erupce i na hvězdách podobných sluncí a to jsou takzvané velké supererupce. A teď vzniká otázka, jestli taková supererupce může vzniknout na slunci. Do dneška se to ještě neví, je ta pravděpodobnost velice malá, ovšem kdyby taková supererupce vznikla, tak by to mělo dost možná fatální následky na Zemi. Zatím se toho bát nemusíme, protože v podstatě v historii dlouho nic takového nevzniklo, i když možná něco většího mohlo někdy vzniknout, ale nevíme. Zatím pozorování k tomu nejsou, ale ta teorie je to pozorováno na hvězdách podobných slunci. No, a teďka, jak si můžete i vy pozorovat třeba sluneční skvrny? Na to existuje takový malý dalekohlídek. Samozřejmě můžete si ho pozorovat i jiným způsobem. Tímhletím způsobem prvším metodou můžete ho pozorovat i normální dírkovou komorou, že si uděláte dírku, kde se vám bude sluníčko promítat a tam ty skvrny na bílé ploše uvidíte taky. Takže dá se pořídit takovýhle zařízení, mimo jiného. No a tohle tímhle končím. Tohle je zdroje a literatura, z kterých jsem čerpala. A já vám děkuji za pozornost. No, já jsem se chtěl zeptat jednu věc. Klíčová je ta termojaderná syntéza, kterou se jste tam měla uvedena. A té termojaderné syntéze odpovídá ta teplota 15 stupňů ano. Plina, která centru, je vnitru. Ano. Zajímalo by mě, na jakém je to proměru, ale to není podstata mé otázky. Mě zarazila jedna věc, že v té oblasti protuberancí jste zmiňovala teplotu 100 milionů stupňů Celsia. To bylo ve sluneční koroně, ty protuberanci mají nižší teplotu. Já prostě jsou tam vyšší teploty, než odpovídá termojaderné syntéze. Ano. A ten rozdíl je docela veliký. Ano. Či by mě zajímalo, jestli se s tím dá někdo zabývá. Zabývají se. Ještě bych jenom dotkal jednu věc. Pokud si dobře pamatuju, tak první, jako to kamaky a ta první na principu termojaderné fúze, která se staly ve Francii, tak tam by mělo být asi 100 milionů stupňů Celsia. Tak jo? Takže otázka je to velice, jako ten rozdíl prostě budí otázku, ano, no to je přesně to, čím se na tím vlastně věci nebo astronomové bádají. Proč vlastně, protože to já to mám tam v těch nevyřešených otázkách, proč vlastně ta teplota zrůstá. Zabývají se tím hodně, dělá se na to spousta prací, zatím to jako definitivně vyřešené není. Samozřejmě pokud by se podařilo vyřešit, tak by se tím vyřešila energetická otázka na Zemi třeba. Ano, možná. Tam reakce nevznikají, to je nízká hustota zase v tom koroně. No v té koroně, no jistě. No ono to, je to velmi... Netrefí do sebe. No netrefí, ale možná by nám to pomohlo něco odhalit. No ale zatím my opravdu přesnou odpověď na tuto otázku nevíme. Předpokládá se, že by to mohlo být i nanoerupce, které snad tu energii nějakým způsobem tam dochází. No, přesně tak. Výkon.
Přesně tak. Takže to se předpokládá, ale jestli opravdu to tak je, jako definitivní rozhodnutí ještě není. Protože ony ty teorie se mění různě. Tam těch teorií několik a vždycky jedna má větší váhu, po druhé zase má ta jiná větší váhu. Zatím to je, tohle to je jedna, vlastně ta sluneční korona, to je pod nás pořád pole, takzvané pole neorané, protože tam toho nevíme strašně moc. A... Možná taky budu mít asi otázku, na kterou, že myslím, že to bylo v tom seznamu nevyřešených problémů, ale obecně, čím je způsobená ta nehomogenita u těles tohohle typu, umím se představit u terestriální planety, ale tohle je vlastně plazma, takhle, tak vlastně takhle masivní nehomogenity a jestli mají nějaký deterministický charakter, nebo jestli jsou čistě chaotický. Jestli myslíte jako celý Slunce, nebo? Skvrny, protuberance a tyhle ty jevy. Jako jestli je to třeba důsledek vnitřní nebo nějakého impaktu, nebo... No, ne. Je to záležitost magnetického pole. V podstatě všechno tohle to má na svědomí magnetické pole. Tam ty siločáry prostě různě, jak to magnetické pole se namotá... Představit periodický nějaký jevy, ale, nebo který mají nějaký deterministický charakter, ale tohle to se tváří vyloženě chaoticky. No, tam jediný jediný, co tam je periodický, je to, že v podstatě ty sluneční skvrny vznikají v minimu v té vyšší heliografické šířce a postupem času jdou k nižší a v době maxima, dávnou k rovníku, a v době maxima, že je tam těch skvrn hodně. Ale že by třeba si vědělo, že v roce tom a tom, v cyklu, v pátém roce cyklu, bude těch skvrn tolik a budou tam a tam a to vlastně nevíme a ani neumíme předpovědět. My umíme dneska z polohy různých skvrn a z toho, jak jsou sestaveny, třeba předpovědět, jaké dojde aktivitě eruptivní, že bude vysoká eruptivní aktivita. Ale to umíme tak třeba na ten den nebo tak. Jsou i týdenní předpovědi, které z toho, jak to slunce, jak se to vyvíjí, to dynamo, sluneční dynamo, tak se dají předpovídat. Ale předpovídat třeba na celý cyklus, jestli dokonce takhle oni snahy jsou samozřejmě, jsou odborníci, kteří předpovídají, jestli cyklus bude velký nebo malý, nízký a tak dále. Fakt je, že třeba tenhle cyklus předpovídal několik odborníků, někteří se shodovali v tom, že bude vysoký, jiní zase tvrdili, že bude nízký. Tak ti teď mají pravdu, on je to vždycky 50-50. A... Nevím, ale slyšela jsem těch předpovědí několik, protože vždycky, když člověk přijde na seminář, tak tam někdo vystoupí s předpovědí, jak bude vypadat další cyklus. A pak vystoupí někdo jiný a zase vám řekne něco jiné, nebo si přečtete někde něco jiné. Takže má svůj cyklus. No jistě. Děkuji. Já bych chtěl zeptat, že jsem nějaký knihy, dostávám tam dost zvláštní rozporní informace. Třeba tady Kačin říká, že za 80 miliard let slunce vyhasne teda, a vznikne z něj neutronová hvězda. Tím se pak těm přibývá, říká, že stáří 40,5 miliard let a bude z toho bílý trpaslík. Ano. Takže, tak co ty slovo? Tak druhá teorie je pravda. 5,5 a bude z toho bílý trpaslík. To je vlastně... To je vývoj hvězd podobných Slunci. No jedna, myslím, že to do 1,4 poloměru Slunce se vyvíjí, takže z toho bude bílý trpaslík. A je to těch 5,5. Přečím se, když už je to neutronová hvězda, tam může... Ne. Já se změní neutron. No to jsou podle velikosti té hvězdy. Ale Slunce je v té skupině, kde z ní vznikne bílý trpaslík. A bude nám a zanikne za těch 5,5 miliardy let. Takže my se bát nemusíme ještě, my se můžeme bát jiných věcí. Existuje nějaký vztah mezi sledováním eruptivní činnosti na Slunci a ve jiných hvězdách? Ano, to jsem říkala právě o těch supererupcích, protože tím se teď začaly i sluneční fyzikové zabývat ve spolupráci se stelárními fyziky, že sledují hvězdy podobné Slunci, protože fakt je, že tím se může odhalit spousta věcí v chování Slunce. Takže tím se to pozoruje a právě tím se objevily ty supererupce díky tomu. A ty jsou mladý. Ale ty jsou mladý. Kepler zjistil, hledal jako exoplanety, hledal poklesy, ale tady naopak nebyly poklesy. Jenomže ona, tam je ale ještě jeden problém, ona sice je mladá ta hvězda, jenže my ji pozorujeme x, že jo? No,
takže... Já mám jednu tuhletou hvězdu zkušenost na Srbčanský hvězdách, je to už Milce kolega, že vyhlásil tu kampaň pozorovací, to je myslím to G je 26-30, nějaké číslo označení. To je normální jako proměna hvězda, ale objevují se tam tyhle ty super erupce. Ano, ono se... A když se to pozoruje v modřejší části spektra, tak jsou zřetelnější než té červenější. No, ono se dokonce říká, že vlastně Slunce je svým způsobem proměnná hvězda, protože tam se mění, jak se tam vyskutují ty skvrny. Takže ona vlastně tím, že kolísá ta aktivita, tak se uvažuje i o tom, že, nebo uvažuje, no. Někdo říká, že je to svým způsobem proměnná hvězda. Jaký další prosím? To Wolfova čísla zrovna desetinásobek počtu skupin skvrn. No, to by se asi mělo zeptat pana Wolfa, já nevím, proč to pan Wolf tak... Proč se to dneska ještě používá? No, používá se to pořád, ale... No, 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 to prostě ten Wolf, tohle to vymyslí. No, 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 no. Který se došlo a je to takhle vyjádřen, to je evidentní, že to je empirická generalizace. No, jistě, on to prostě takhle určil, zřejmě mu to takhle vycházelo, že to nejlíp popisuje ten stav té skvrnové aktivity. Ale proč zrovna tak? To Wolfovo relativní číslo koleruje s celkovou plochou skvrn na slunečním disku. To jsem No ale kdyby mi tam byla třeba 9, jo, nevětina, tak to bude třeba víc korelovat. No, ale to asi, tady si jde tam asi právě, že se to zkusí. No, jde do minima, v podstatě. Že to bylo čisté. Ad hoc, že to nevázalo. To odpálil takhle. No, tak ono i v tom minimu vlastně se může vyskytnout nějaká, ono ještě minimum není úplně. Ono v podstatě nám pořád, protože tento cyklus se chová úplně atypicky, tak ještě možná to minimum není, ještě možná on se tam ještě něco může vyskytnout. Fakt, že teďka jsem se dívala asi ten týden zpátky, tam žádná skvrna nebyla, ale zase něco může vyskytnout, ona může přijít nějaká velká erupce. To jako... připadá spíš, že polovina Slunce je se skvrnama, jo, takže to polovina rotace je se skvrnama, vidíte, ta polovina není, jo. Jako když se to takhle střílí. Jo, že vždycky se nám objeví tak, kde nejsou skvrny, pak zase, no. No, se člověk počáš, to nás zní, tak zmizí všechno. No, ale to družice stereo, to sleduje. No, no. Jsou ještě, jako ano, funguje. Ano, stereo funguje. Obě nebo jedna? Myslím, že ještě obě. A teďka je nová družice Proba. Ta ještě, i když to je technologická družice, ta je vlastně, ta spíš se testuje, ale ještě taky ta bude pozorovat. A tam by mělo docházet dokonce k pozorování, by mělo docházet k umělému zatmění Slunce tou družicí a to se teď testuje, jak by to mělo vypadat. Protože s tím zatměním taky máme problémy, že jo, my jich potřebujeme vidět, aby jsme tu koronu něco viděli, potřebujeme jich vidět co nejvíc a máme jich poměrně málo a krátkou dobu, takže a to ještě pak se nepodaří počasí a... Doktor Mám, měl zároveň dotaz. Vy jste říkal, že k tomu ohřebu zemského povrchu dochází v důsledku flokovových polí, že ne, ne, no ne k ohřevu. Ohřev samozřejmě to způsobuje to sluneční záření. Jistě, ale když je víc skvrn teda, takže jako no, by... Ten... No tak to slunce víc září. No a v důsledku těch polí teda? Ano, těch fakulových polí. Jak říkají ty fakulový pole? Ty fakulový pole to jsou vlastně oblasti kolem skvrn, kde dochází k... Tam, no. Já vám to teď... Přesně, asi neřeknu. A druhá otázka, u skvrny je umbra a penumbra, že jo? Co to tam vlastně vidíme? Je to jako trichtýř dolů? No? Ano, ano. Takže ty stěny takhle... No, ono to vypadá jako trichtýř, protože to dole to je vlastně stín, ta penumbra je polostín a je to, jsou to hlubší vrstvy, jakoby. Protože oni jsou hlubší v důsledku toho, že tam je to velké magnetické pole. A tam takhle, a v těch fakulových polích vlastně tam dochází k potlačení těch magnetických polí, proto tam dochází k uvolnění většího množství energie. Děkuji. Tak moc děkujeme.